krásný, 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 ale mohlo se to zvrhnout. Ne. Trochu víc píle, trochu víc nadání, mohl to být balet. Víte, že jo? To není žádná legrace. Víte, že jo? No, víte, že já jednou viděl balet? Já taky jenom jednou. Jenom jednou. Jo, pak už jsem nešel. Já jsem byl jednou na baletu. No? Kde? V divadle. Přímo v divadle. Přímo v divadle, jo. Já jsem jednou na baletu. Co dávali? Co? Co dávali? Takovej kus. To nebylo celý? To nevím, já jsem odešel. A vy jste si koupil lístek, jo? Ne, to jsem dostal, abych za to nedal peníze. No všem si říkám, bozej. Jsem dostal místo přes času z podniku. To jsem šel do divadla a dávali takovej kus. Jo. Hezký to bylo, moc hezký to bylo. Odehrával, i děj to mělo. Děj to? To mělo děj a to se odehrávalo na takový drůbežárně. Neznáte to? A to bylo celý balet? Celý to bylo balet. Beze slova? Tam neřekli slovo. Ne. No. Ta kázeň ohromná. Obrovská kázeň. To by byste nevydrželi. Ne, dvě hodiny na divadle neříct slovo ne. Jediný slovo, a že to byly ženský. Tak. A neřekli slovo. A celý to tančili a byla to taková drůbežárna, jo? Pěstovali jo, tam... Jo, já to znám. Ne, jo, to znám. Vy myslíte to z tý Libuše? Ne, to. Ne, tam se pěstou husy. Tohle byla labuťárna. Aha. Tady pěstovali labutě a to vám bylo krásné, to začínalo, přišli takový dámy, tedy, jak si z toho, družstva, ty družstevnice, že jo, jo. A takhle dělali, jo, dlouho. A já jsem si říkal pořád, co to dělají, víte, jako co to, sypali zrní. Sypali zrní. A ty labutě rvali se o to, jo? Ne, nervali, nervali, jde pak. Tak to nebyly český labutě. Nasypali zrní, jo. Labutě ukázněně sezobali, že všechno to bylo seřazený, krásný. Seřazený? Seřazený to bylo, to v řadách, krásný, dlouhý. Jako dostat. Ve frontě? Jo, jo, jo. No tak to byly český labutě. Ačkoliv ve frontě spíš potkáte husy. Jo, to je správně. A ty nádherně to tančili, ty labuti, to bylo jak živý. A pak bylo, nejdřív bylo plný jeviště labuti, to byla plenárka taková. A pak tancoval, měl solo předseda. Prosím vás, jo. Předseda. Tomu nechali, jo? Tomu, no, to víte, předseda, to že? To bylo nařízený určitě. To, ano, to přišlo z, no, to přišlo z okresu, jo, určitě. Jo. A tancoval předseda s jednou zootechničkou, jo. Hezká holka to byla, hezká holka. Tedy už starší, ale jsme to... A to víte taky, to nesvěří nějakému no, zajíci, jak jsem, samozřejmě. Ano, vážnější dáma, dáma, jo. Žádný. Ona byla celá v bílým a ten předseda byl takový v růžovým, jo. A moc hezky to měli spolu secvičený. Akorát jednou upadlo, a to se to jako to lidi zatleskali a to bylo pořád. A moc hezky to měli secvičený a tančili to... No, ty to znáte, to je takovej slavný název, Francouzi tomu říkají hergot, to, znáte to z baletu, no, to je termín pro to. No, jak tomu říkají Francouzi, když dva spolu to. To je termín z baletu. Jo, z baletu. Tak to neznám. To je to slavný slovo, to pas, no, pas. Vím, co myslíte, pas de deux. Pas de deux. Už to byl spíš, tohle byl spíš trapas de deux. Co je? Povídám, stop! To nejde vysílat. Co se nedá vysílat? Jste nějaký, já nevím, jako jste rozmazaný, nejste namazaný. Ne. Nejde se. Co je? Moment, jiný výraz nemáte? Jako ve tváři? No, s tímhle ksichtem to nemůžete takhle. Dobře, já co nemám jiný výraz, já nemám amu. Ani damu ne? Ne, já s tímhle výrazem hraju všecko. No dobře, tak se naladím jiná. No dobře. To je k nekoukání, já vám to předvedu, jděte se na to podívat, no, češ, jak to vypadá. No. No tak hrozný. No že jo? No. To je strašný ksich, to se nedá vysílat. Já to říkám, pojďte se. Prosím lidem poslední den v roce, tohle to není podívejte. Možný vysílat. Vy musíte vědět, co říkáte. Když říkám hudba, tak slyším hudbu. No, a když říkám balet, tak vidím balet. No jo, rozumíte? No, každej. A když něco říkám, tak to musím jako to. Kdybyste byl tak laskavý, abych se to měl. Já vám to ukážu, jo? Jo? Tam, já mám damu. Můžu? Moment. Můžu? Jo, prosím. Já jsem to zapomněl.
Vážení posluchači, byla tady hudba, byl tady zpěv, zbývá něco poučného. Stop, já... stop. Co je? Umělecky bezvadný. Jo. Je v tom všecko. Je v tom cit? Je i v tom cit. Jo. Má to hloubku? Má to hloubku, má to ponor. Jo. Má to i mozek. Jo. Já nevím, kde jste to vzal. To je z půjčovny? Ne, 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 ne. Všecko je v tom, ale technicky je tady nějaký zádrhel. Je on zaostřený. Pořád? Ne, ne. On vypadá tak tupý, když je zaostřený. Moment, já to ostří. Jestli to nebude v objektivu, víte? Jestli to nebude v objektivu, já se podívám. Jestli to nebude v čočce. Ano. Ne. Je takhle to daleko lepší, je to ovšem bylo to ve vás. No. Řekněte mi. No. Máte rád formy? Mluvím, moment, klid, mluvím o umění. Jo tak, mluvím o umění. Máte rád jako malé umělecké formy? No ovšem, že jo. Máte rád malé formy nebo větší formy? Já zásadně, mluvíme o umění. Jenom o umění, no jinak to vím, co máte rád. Jo. Máte rád malé formy? Já tedy zásadně dávám přednost, mluvíme o umění. Jo. Malým formám.